Slibuji, že se vynasnažím být poslušným vlčetem své smečky, se kterou budu hledat nejvyšší pravdu a lásku, že každý den vykonám aspoň jeden dobrý skutek. Díky moc, Martine. Tak to byl slib, vlčete. A tebe, Vojto, poprosím, jestli bys nám připomněl, jak zní skautský slib. Slibuji na svou čest, jak to budu nejlépe, sloužit nejvyšší pravdě a lásce věrně v každé době, plnit povinnosti vlastní, zachovat zákony skautské, duši i tělem být připraven pomáhat vlasti a bližním. Tento slib a tyto zásady se začaly vlastně formovat už před 100 lety, kdy vznikl český junák, obdoba světového skautu. Jestli pak ty, Martine, víš, kdo založil českého junáka? Antonín Benjamin Svojsík. Výborně. A on vlastně navázal na zakladatele světového skautingu a to budeš určitě vědět ty, Vojto, kdo to byli? Těmi byli Robert Baden-Powell a Ernst Thompson Seton. Víš o nich něco? Robert Baden-Powell to byl anglický generál, který jednou byl donucen použít mladých chochů jako výzvědnou a kurýrní službu. A všiml si, že ty hochy to bavilo, to nebezpečí, to dobrodružství a chtěl založit organizaci, která umožní těm hochům si tyto činnosti vyzkoušet, aniž by musel do války. Seton ten ale vycházel úplně z něčeho jiného. Ten, pokud vím, tak se inspiroval o indiánů. Seton propagoval lásku k přírodě, nějakou tu poetičnost, romantiku. My se můžeme podívat, co zakladatel českého skautingu napsal, Antonín Benjamin Svojsík. Těžko posoudit, kdo má o které období skautingu větší zásluhy, zda Seton nebo Baden-Powell. Jisto je, že ona romantičnost, poetičnost a láska k přírodě jsou především zásluhou Setonovou, kdežto pořádek, kázeň, organizace jsou zase dílem Baden-Powellovým. Možná, že pro někoho zní skautský slib a zákony staromódně. Počítám s tím, že pro vás, kluci, asi ne, že vás to baví ve skautu. Jak seš dlouho ve skautu? Asi rok a 2 měsíce. A baví tě to? Jo. Jo? Ty, Vojto, jsi asi skautem už déle? Jsem skautem přes 8 let. Ono to, kluci, asi nebaví jenom vás, protože v Čechách je 45 000 skautů, kteří se sdružují ve 2121 oddílech. Dále spolupracuje 7 000 dobrovolníků, kteří junáka podporují. Ve světě roste počet skautů nepřetržitě od roku 1907. Nyní je jich 40 milionů ve 216 zemí. Tolik lidí se rozhodlo tento slib složit a tyto zákony dodržovat.